Sledujete Mixer Live, no a my jsme tady udělali rychlou změnu a svalnatýho borce z oktagonu, ale s hezkýma prsama, jsme vyměnili za dvě krásné dámy, za Markétu Královou, zakladatelku a CEO Lifties, a za Evu Klegovou, marketing a sales manager Lifties a creative director. A taky to vlastně bude o prsou teď. Přesně tak, vy jste nám totiž to přišli představit revoluční neviditelnou podprsenku. O co se teda vlastně přesně jedná? Tak jedná se vlastně o pásky na prsa, které jsou docela novinkou na trhu vlastně českém, takže je to přebrané z Ameriky, z Austrálie. Jsou to speciální pásky na prsa, které fungují jako neviditelná podprsenka, jak jste zmiňovala. Může to být podobně jako kineziotape, ale má to jiný rozvrstvení lepidla, je to voděodolný a dá se to použít vlastně do outfitu, do kterých by se klasická podprsenka nehodila. A je aplikace složitá? Vůbec ne. Vlastně stačí jenom vzít si to ňadro, dát si ho tam, kde ho chcete mít, a pak páskou zafixovat, a to je vlastně celý. OK, no a je tam nějaké omezení, jakože, že přece jenom prsa jsou různá, že jo? Většinou se mluví o tom, že každá slečna má třeba každý trošku jiný, menší, větší, nebo je tam nějaké omezení, když má někdo fakt jako velký prsa, tak by musel používat prostě 10 pásek, nebo to je naprosto bez omezení, je to jednoduchý a pro kohokoliv? Je to bez omezení, je to samozřejmě, když máte menší prsa, tak vám ta krabička, ve které ta páska, která má 5 metrů, vydrží samozřejmě na více použití, ale udrží to prsa opravdu všech velikostí, takže je to vhodné pro ženy každého věku a každé velikosti košíčku. No a mě velmi zaujíma, ako preběhá odstranění, přece jen se tam něco nalepí, tak nebolí to potom při tom odstranění, co to strhává ta páska? My jsme se na to právě kvůli tomu, že když jsem ten produkt testovala, tak jsem měla trošku problém s tím odstraňováním a zjistila jsem, že tím, že je to voděodolné, tak je to potřeba odstraňovat něčím na olejové bázi. Mm-hmm. Proto jsme zvolili vlastně tu cestu, že než aby se člověk obaloval do olivového oleje, aby mohl mít něco v ruce, co se jenom nastříká, a vytvořili jsme odstraňovací spray přímo na ty naše pásky. Takže ten jenom nastříkáte, necháte to působit, ono se to začne samo odlepovat, to lepidlo, a pak to jenom stáhnete, a tím, že hlavní složkou je aloe vera, tak to moc hezky tu pokožku ještě potom nošení zregeneruje. Takže není potom nějaké podráždění nebo tak? Samozřejmě může k podráždění dojít, ale je to spíš o tom, jakou má člověk typ pleti vlastně. Mm-hmm. Takže když máte pokožku, která je obecně více citlivá, mm-hmm, tak samozřejmě nějaké podráždění být může, ale naše pásky jsou hypoalergenní, takže nemělo by k tomu docházet. Tak my jsme se bavili o sundávání, ale když si to chcete prvé nalepit, tak je taky potřeba se nějak zase jako odmastit naopak, aby mi to jako super drželo ty pásky, a potom se nastříkám a zase si to sundám. Jo, ideálně je, aby vlastně ta pokožka byla čistá, před parfémem, umytá, bez žádného tělového mléka a podobně. Měla by být fakt čistá, a pak se to nalepí a drží to skvěle, a teprve potom třeba parfém a podobně. Jasně. A taky někdy se, tak protože samozřejmě to srovnání s nějakou náplastí nebo s čímkoliv tam je. Je tam třeba nějak to jako vymyšlené, aby se mi vlastně ty šaty nenalepily na to, nebo že někdy tam bývá taková, že když máte třeba klasickou náplast, nebo právě tu fyziotejpu, se kterou jsme to srovnávali, tak někdy se prostě potom po okrajích začnou nalepovat, nebo cítíte, že se vám jako nalepí ponožka, tak tady když mám šaty nebo košily, je tam nějaký riziko, že se mi to vlastně přilepí k tomu? Vy vlastně, když si tu pásku aplikujete, tak je super zastříhnout ty rohy do kulata na konci té pásky, takže nedochází k tomu, že by se to o to oblečení třelo a odlepovalo jasně, se to. Jasně, tam nějaký růžky, které mi pak budou vadit. Tím pádem potom vlastně ten rovný pruh se nemůže stát, nebo samozřejmě, že se to může stát, ale neděje se to, že by na to nabalovalo to oblečení, ale je dobré to tedy zastříhnout do kulata, a my k tomu máme ještě oboustranné lepící pásky na oblečení, které fungují na tom principu, že vám to oblečení podrží. Takže vy si to z jedné strany nalepíte na kůži, aby právě nebyly vidět ty pásky, když budete mít, protože často je to do výstřihu, kde by mohly vykouknout, tak aby se vám to nestalo, tak vy si to nalepíte z jedné strany na kůži, z druhé strany na to přelepíte to oblečení a drží to pěkně na svém místě. Dámy, tak my se těšíme ještě v dalším stupu, kdy nám víc představíte tyto revoluční podprsenky, ale pojďme si teď pesničku, protože nám píše Renda. Ahojky, chtěl bych zahrát prosím Upgrade od Ektora. Tak si dáme repíky. Tak si dáme repíky, si dáme aj za chvilku. Tak místo repíku si dáme ještě bradavky. Tak počkejte, Market, když mám bradavky na košili, tak ale že když si to lepím přes, tak je tam ještě nějaká ochranná vrstva, anebo tam ještě, když potřebuji větší prsa, tak když si tam dám ty kuřecí čtvrtky, pak si to zalepím, anebo?
Je to přesně tak, jak říkáš vlastně, aby nedocházelo k tomu, že potom při tom odstraňování především si strhnete i tu bradavku sebou. Toho jsem se právě bála, proto jsem se pýtala na to, že jako to je při tom odstraňování. Ne? Tak právě tam je super použít ochrany bradavek, které my nabízíme ve dvou variantách. Je to vlastně silikonová, tu můžete použít až 25krát, je jenom dobrý ponošení opláchnout pod tekoucí vodou, vrátit zpátky na podložku. A pak máme textilní a ty jsou, těch je 5 jednorázových párů v tom balení a ty potom vždycky jenom použijete, nalepíte, přelepíte přes to tu pásku a vlastně potom, jak to celé sundáte, tak to i s tou ochranou vyhodíte do koše. No super, ale teď si a můžeme dát ty repíky, bradavky už máme probrané. Máme na to. Sledujete Mixer Live, no a u nás jsou dvě nádherné ženy, Markéta a Eva z firmy Lifties a bavíme se právě o revolučních neviditelných podprsenkách. No a my jsme tu rozobírali různé témy teraz, můžeš začať. No holky, já jsem se vás ještě chtěla zeptat, jo, protože samozřejmě tady ty novinky vždycky lidi lákají, ale třeba nevědějí, co s tím, jo. A tam na tom videu, který nám tady běželo, tady když se koukáme i na Lifties.cz, tak bylo tam vidět, že existují různé způsoby toho, jak si ty prsa zalepit. Předpokládám, že zase buď je slidu do šatů, do topu, do košile, ale že by to asi i si můžu vlastně trošku ty prsa vytvarovat tak, jak potřebuju. Řekněme, že si můžu z toho dělat jako pušapku, nebo když se to snažím přirovnat těm podprdám. Tak jak mi poradíte? Točíte nějaký videa, nebo prostě vám zavolám na linku a tam mi někdo ukazuje, jak si to zalepit? Určitě. Videa natáčíme postupně, dáváme na naše sociální sítě i web a zároveň do každé objednávky dáváme kartičku, kde je QR kód vyložený s videonávodem, okay, že stačí naskenovat a vyjede vám video na YouTube. A zároveň jak na krabičkách, tak ke každý objednávce dáváme vlastně 6 způsobů základních, jak si ty pásky aplikovat. A na našich sociálních sítích je, jaký střih oblečení fituje vlastně nejlépe, na jaký typ vázání. Je mi jasné, že když to člověk zkouší prvýkrát, druhýkrát, tak je to asi trošku prastější, kým se to naučí, ale vy, už keď jste zvyknuté, tak kolik vám to zabere času ráno, keď si to chcete dát pod tričko, tuto neviditelnou podprsenku? Já třeba osobně jsem trošku nestíhala, než jsme se vyšli a musela jsem to nalepit hodně rychle a myslím si, že můj rekord byl teďka asi tak minuta. Fakt, jakoby, že na tom ta nejdelší je vlastně ta část si to nastříhat, zaoblit ty rohy, jasný, tak to zabere to, ale potom už to člověk lepí podle paměti, už ví přesně co kam a ženy se právě často bojí, že to nebudou umět, ale ono opravdu ještě s tím, že máme ty videonávody a právě jsme i na té jako infolince a moc rádi jim s tím pomůžeme, protože chápeme, že ten produkt je nový pro spoustu žen, tak není to vůbec jako složité. Když se ženy zvládnou hezky namalovat, tak si myslím, že nalepit pásky nebude vůbec žádný problém. Zvládnou úplně v pohodě. Ok, ještě mi řekněte, dají se vlastně, protože tady vidíme 6 způsobů, jak nosit Lifties, jo. Dají se vlastně teoreticky, nevím, z nějakého důvodu někdo by řekl úplně, chci zahodit už navěky podprsenky a mít jenom Lifties, tak dá se vlastně v tom třeba i sportovat, plavat, chodit s tím, anebo je to spíš, když potřebuju přesně si vzít něco, kde nechci, aby mi viděla podprsenka, tak zvolím Lifties. Já bych asi nechtěla, aby Lifties byly brány jako něco, co má nahradit podprsenku, protože samozřejmě mě to jde lépe a rychleji nalepit tím, že mám menší prsa, ale někdo, kdo bude mít velká prsa, tak by na to mohl strávit opravdu hodně času. A každý den to dělat si myslím, že by to ani pro tu pokožku nebylo úplně příjemné. Takže rozhodně doporučujeme mít Lifties ve skříni jako doplněk ke svému šatníku, aby se ženy mohly vzít opravdu jakýkoliv výstřih atypický nebo bez ramínek, který budou chtít. A jako je to samozřejmě něco, co byste měla mít ve skříni, ale není to náhrada podprsenky jako taková. A jak jste říká, tak je to vlastně i doplavek, takže je super to použít při sportu. Určitě tomu nevadí žádná zátěž, jako vodní, pod, voda, všechno to udrží. Všechno drží. Super. No a čo nějaké vaše zážitky z fotěně? To jsou naše nejoblíbenější. Protože to je náš hnací motor. Třeba na posledním focení, který jsme měli se staršími dámami, tak tam šel hrozně vidět ten posun vlastně v tom sebevědomí, kdy ty ženy na to focení začaly přicházet a šlo, že to držení těla už bylo takhle, ramena trošku jako k sobě, furt takhle na sebe vlastně sahaly, zakrývaly se i během té samotné aplikace, tak furt měli tendenci se ještě takhle jako vyhýbat, furt jako skrývat a podobně. Během aplikace už začaly trošku jako, co to je, tak zvídavě se jenom tak pokrucovali, ale furt tak jako s ostychem. No a jakmile si poprvé zkusil s těma páskama zavrtět, tak okamžitě ramena ven, takhle, samý forky, úsměv,
úžasný a nechtěli si to nechat sundat. A nechtěli si to nechat sundat. Ještě mi řekněte, holky, takhle, když by někdo samozřejmě, někdo třeba to vidí úplně poprvé a řekne si, přece si nebudu pořizovat nějaký lifties, ne? Vezmu prostě doma lepící pásku nebo tu tejpu právě a nalepím si prsa, tak proč tohle to nedělat? Co vlastně má to lifties, co nemají třeba ty fyziotejpy nebo jak to funguje, aby lidi si pochopili, že tohle je prostě specializovaný produkt, který je určený na ty prsa a nemůžete to nahradit lepící páskou. Právě už to začíná tím, že je to specializovaný produkt na ty prsa, takže to je ad jedna, že by na to lidi na takhle citlivou oblast měli používat něco, co je na to vyloženě určený. Takže to, že je tam přírodní lepidlo, že je to hypoalergenní, že je to opravdu testované na tu oblast toho dekoltu. Zároveň klasický kineziotyp, když třeba vezmeme potaz, že teda jsme i slyšeli, že kobercovkou to někdo lepil, to mohlo okay. dost bolet, ale i ten kineziotyp, ten bývá často zaměňován i tím, že to vypadá dost podobně. Tak vlastně už jsem na začátku zmínila, že to má jinak rozvrstvené lepidlo, ty naše pásky to mají rozvrstvené nerovnoměrně, takže je tam zajištěná lepší cirkulace vzduchu. A zároveň je ta páska mnohem pružnější, má pružnost vlastně až 180%, takže on, zatímco klasický kineziotejp vám má ten sval zafixovat a zpevnit, tak tady to ono vám to ty prsa hezky vytvaruje, podrží, ale nechá to zachovaný vlastně ten přirozený pohyb těch ňader a nedřevá to nikde, není to pevné, takže i když to na sobě potom máte díl, tak vlastně ani nevíte, že to máte na sobě. Jako vyzerá to fakt velmi zajímavo a často tento problém řeším, keď právě nosím nějaké šaty alebo tak. A přátelé, aj vy můžete tyto pásky vyhrať u nás na Facebooku, takže rozhodně se choďte podívat na post, už ho tu vidíme, je to súťažný post, kedy od vás chceme, abyste nám napísali do komentára, kam byste poprvé vyšli z Lifties. Takže neváhajte a zapojte se, súťaž končí v piatok 17:00. No tak to je jasný, přece na 1. máje na rande, ne? Takže soutěžíme, vymrkněte pro více info taky na www.lifties.cz. Holky, nebo dámy, moc děkujeme, že jste byli dneska našimi hosty, bylo to zajímavý. My moc děkujeme za pozvání. Majte se krásně, no a my si dáme malou pauzičku a za chvilku jsme zpět. No, jsme zpět.